Koronavirus alias COVID-19 nám pěkně řádí. Zakazují se různé akce, hraje se hokej bez fanoušků, hraje se fotbal bez fanoušků. Teď dokonce už nemůžete ani do hospody, do tělocvičny, ani dokonce do posilovny. No chlasta samozřejmě jako dobu můžete, není to úplně nějak extra, sice je to do 10 lidí, ale přeci jen někdo se nasávat může. A bohužel já teďka nemůžu chytat, takže já se konečně uzdravím a vláda mi zruší. Vláda mi zakáže navštěvovat tělocvičny. Do prdele, kurva. Já jsem se na to strašně moc těšil. Hlavně další věcí je, že děcka si prostě dávají tady krásný, alespoň dvoutýdenní prázdniny. Na druhou stranu se jim alespoň pokrátí letní prázdniny. Takže tady tam máte vy bastardi, snad si to alespoň krásně užijete. Každopádně dámy a pánové, tady se toho bát nemusíte, tady máme normálně fanoušky, máme plnou, plnohodnotnou atmosféru, jakou si každé NHL nadmíru zaslouží. S tím, že momentálně nad Vegas Golden Knights vedeme 3-1 na zápasy. Ano, neudělal jsem startovný zápas, tak trošičku, co mi popravdě nechtělo, říkal jsem si, hej, že to trošičku zkrátím, tuhle sezonu, je to takhle strašně dlouhý, takže jenom tady ukončím tady tu část. Myslím, že právě jsem dohrál zápas, který nás vystřelil, takhle krásně, doufejme, rozhodující zápas, a bohužel přesně poslední střela mě připravila o čistý konto. Přesně ta poslední střela mě připravila o čistý konto, kdy jsem měl dohromady 32 zásahů a 33. byl bohužel gólovej. No jo, co se dá dělat, ale teď nám samozřejmě nezbývá nic jiného, než se na to samozřejmě krásně a dobře brhnout. S tím, že já to nebudu nějakým způsobem dále oddalovat samozřejmě, a můžeme se vrhnout na finální battle, s tím, že doufám, že našim chlapcům se bude dařit stejně tak jako doposud, protože vždycky jakmile zapnu nahrávání, tak jednak já chytám jako strašný loser, no a goly z naší strany vůbec, ale vůbec nepadají. S tím, že jakmile skončím tato video, okamžitě si zacvičím alespoň doma, protože se na to hrozně těším. To jsem asi nemusel zaklikávat. No, co se dá dělat, pardon dámy a pánové, to byl takový reflex, omlouvám se za to, ale teďka se samozřejmě vrhneme na to, aby jsme rozdělali třetí kolo play-off o Stanley v pohár. S tím, že pokud si někdo z vás myslí, že jsem si z koronaviru dělal srandu, ne, opravdu nedělal, já to vnímám jako opravdu hodně velký problém. A vpravdě říkal jsem to už od začátku, že to je sakra velký problém. Na druhou stranu, co se tady NHL týče, máme jeden hodně velký problém, a to je, že se nám akorát v tom předchozím zápase zranil Elias Pettersson. Jo, náš nejproduktivnější hráč ze základní části NHL, jeden z největších mladých talentů, se nám bohužel zranil v takhle důležité části, ještě k tomu v playoff, v podstatě u konce, protože nejspíš se dostaneme do třetího kola a pak už nás bude čekat samotné finále, ale je to velká škoda, s tím, že bych popravdě věřil, že se Tampa dostane dále, protože tam má stejný stav jako my, krásně 3-1 proti svému oponentovi, a já věřím, že Tampa se dostane dále, pak už nám záleží, jestli dostaneme my. A jo, protože Tampu mám relativně rád, nejsem její fanoušek, ale za mě je to rozhodně jeden z těch silnějších týmů, který je tady dosti nebezpečný. Máme možná i štěstí, že hráči, který střelil rupla hokejka a kotouč, žádným způsobem neohrozil naši branku. Nemusím říct, že teďka jako co naši spoluhráči v útoku předvádějí, tak to je otřes, to není ani zlomek toho, co ukazovali v předchozích duelech.
ať už těch dnešních nebo dřívějších, protože tohle už je dnes můj třetí zápas, jeden jsme bohužel prohráli v prodloužení s tím, že jsme krásně vedli 2-0, já jsem pak bohužel inkasoval a no, pak se to tak trošičku vezlo, prohrávali jsme 3-2, vyrovnali jsme a na konci třetí třetiny jsme bohužel získali i onen poslední gol. Myslím, že podle zvuku to vypadá, že se mi za chvíli vybijou sluchátka, takže já si pak musím hlavně pohlídat, aby jsme měli hru s komentářem a nedopadlo to jako poslední search, protože to se stydím nehorázně. Myslím, že některé search mám ještě přetočené tentokrát už, ale samozřejmě normálně s dubbingem taktéž. To samé platí i pro... Rozhrajeme určitě. To samé platí i pro Star Wars, takže se určitě na tyhle dvě série můžete rozhodně i nadále těšit. S tím, že ano, Last of Us jednou dotočím, jednou se k němu dostanu, já vím, nenatáčím zrovna dvakrát aktivně, není to se mnou zrovna úplně nejlepší. A popravdě, jestli se ten koronavirus trošičku více rozjede, tak je dost velká možnost, že se domů nedostanu třeba celý měsíc, takže... Jo, bude to... Řekněme dosti, ale dosti krušné v některých ohledech. Marchessault, Tuch. A Carlson. Gagne. Paráda. Ale co jsme zvládli, nadmíru dobře. Beezer. Tak, seci, dámy a pánové, pravidlo dnešních tří zápasů je, že pokaždé my skorujeme jako první. To byla taková dosti nečekaná situace pro Marc-André Fleuryho, jež byl překonán tečí. Doslova taková nenápadná situačka, viděli jste, že střílející hráč si tam trošičku pohrával s tím kotoučem, nakonec krásně vypal a hráč, který akorát najížděl, nejspíše chtěl možná jenom zaslonit, ještě krásně nastavil svou hokejku, tečoval kotouč za letu, ještě k tomu za jízdy a ten nakonec skončil za zády zmíněného brankáře, takže dobře pro nás, hodně dobře pro nás, skoro otvíráme pozitivně na naši stranu. A máme už i krásně za polovinou první třetiny, takže samozřejmě hodně času zbývá, ale můžeme být mnohem více v klidu. S tím, že koukám, že se netočí kapesničkama, tak přeci jen NHL vydalo alespoň nějaké to pravidlo, jak co nejméně rozšířit bacily. A tohle byla hodně zajímavá situace, viděl jsem i kotouček mi jel za zády, naštěstí neskončil za brankovou čarou, takže... Hodně dobře pro nás, a krásně zblokovaná střela, tady jsem nebyl úplně nejlépe na své pozici, takže nám bránící hráč hodně pomohl, já se zkusím ještě rychle podívat na tu danou situaci, jo. Tady samozřejmě střela, která, no, řekl bych, že určitě letěla mimo, popřípadě by to bylo břevno, zajímavým způsobem jsme to takhle odhodili s tím, že a Quinn Hughes nakonec skopává kotouč, a Stone se snažil doklepnout, ale jenom to takhle posunul, my jsme se to tam naštěstí nedorazili. Takže situace pro nás dopadla více než pozitivně. Krásný zákrok od Marc-André Fleuryho. Já se omlouvám, musel jsem trošičku svlažit své hrdlo. Opět douškem Royal Crown Coley, protože to je... No, moje oblíbená, tak podržíme, a ne, to jsem hodně špatně rozehrál, to mě zrovna trenér nepochválí, to jsem hodně zbytečně přišel o kotouč, teď vůbec nevím, kde kotouč, a naštěstí jsem se dokázal zorientovat. To tady hráč měl střílet, protože já jsem, nevím, co jsem tady vyváděl, pěkně, dobrá práce, minuta brána a nakonec to zakládáme my svůj vlastní protiútok. Ajajajajaj, Carlson nakonec se nemohl dostat sám před bránu. Krásně, krásná vyražička, krásně nastaveno. Jo, opět hezky zachycená přihrávka. No, nechci nic říkat, ale vy jste si určitě vědomi toho, jak moc chci určitou část hry našeho týmu pochválit. Koukám, že Brett Marchand je první
první, co se gólu v playoff týče, a my máme obsazenou třetí příčku, což je velmi dobrá vizitka pro náš tým. A věřím, že budeme i schopni vytáhnout naše hráče na úplný vrchol. Tak první třetinu máme za námi, za vítězného stavu 1-0, krásný výkon z naší strany i ze strany našeho týmu. Teď se omlouvám, jestli jsem nešel zrovna dvakrát dobře slyšet, protože jsem trošičku poodešel od mikrofonu, abych dobřel dveře, protože jsem si myslím, že mám pootevřeno 9-6 na střely, pěkný výsledek, nemáme si rozhodně na co stěžovat. S tím, že teďka nás samozřejmě čeká druhá třetina a uvidíme, jak moc náročná pro nás bude. Já si myslím, že nám dá více než dosti zabrat, protože přeci jenom první třetina je taková ten menší oťukávání, ačkoliv myslím si, že tyto týmy už budou doslova vědět, jak na toho druhého, kde jsou jeho slabiny, kde jsou naopak jeho silná místa. Tak pěkně, rozehrávka dobrá. Myslím si, že určitě by se dalo i říci, že jednou tou silnou částí jsem já v naší bráně, protože nepouštím úplně zbytečné goly. Samozřejmě dát mi gol není nic tak těžkého, protože přeci jenom hodně dlouho jsme si nedali nějaké to čisté konto. V posledním zápase jsme o něj byli nahulváta připraveni. Ale snad si ještě zvládneme do konce sezóny alespoň jednou vyspravit chuť a být požehnáni samotnými hokejovými bohy. Pošťastný Stone. Výborně. Krásná to práce. S tím, že, dámy a pánové, jak to vidíte z playoff NHL? Myslíte si, že nakonec bude bez fanoušků a který tým má podle vás největší šanci na výhru? Já bych to docela i popravdě přál Bostonu, hlavně Davidu Pastrňákovi, který by se to zasloužil, a bohužel, jak tak vidím, hokejoví bohové se nakonec rozhodli neobdařit nás čistým kontem v tomto zápase, protože dostáváme gól takřka úplně stejným způsobem, jakým ho dostal Marc-André Fleury. Velice náročná situace na chytání, bylo to takové hodně lehonká téč, ale Max Pacioretty, kapitán týmu, jakožto správný lídr, vyrovnává toto skóre a tým dostává na stav 1-1, takže úplně stejné jako na začátku. Velká škoda pro nás, ale bohužel nedá se nic dělat. Teď jenom doufat, že ten první gol, který jsme dali, nebyl poslední a naši chlapci budou schopni dávat další a další góly v tomto a i dalších zápasech, protože přeci jen, kdyby tohle byla finální část, tak by to bylo úplně nejvhodnější, protože přeci jen jsme na domácí půdě, hodně by nám to pomohlo, mohli bychom se radovat společně s našimi fanoušky, kteří by nám dali jistě velmi dobře najevo, jak moc jsou spokojeni s naším výkonem. Když momentálně máme před sebou ještě stále více než polovinu zápasu, takže nás ještě čeká hodně práce, hodně akcí a nezměrné množství příležitostí. Přesně taková, jaká byla tato, kdy jsme se museli doslova vykasat s jedním výborným zákrokem, aby jsme zastavili takto nebezpečnou a hlavně nesmírně prudkou střelou. Opět Golden Knights zakládají svůj útok. Teďka tady nebezpečná situace, stále kotouč v držení Golden Knights. Další střela příklepem, pokus o teč, ale teč nakonec i dle komentátorů byla provedena, ale tentokrát už neskončila za našimi zády. Brankář si střelu dokonale pohlídal. Dámy a pánové, pardon za menší střížek, doufám, že mě bylo i dobře slyšet. Právě se nám vybily sluchátka, přesně jak jsem říkal, že jsem si hodil krásně přes kabel.
do ovladače s tím, že má to menší omezení, ale já alespoň uslyším samotný zvuk ze hry, který sice nevnímám tak často, neposlouchávám ho, když hraju já sám bokem, protože přece jen komentátor už mám tak trošičku plné zuby, hodně věcí se opakuje, obzvlášť když tam přijde Snoop Dogg, protože toho už mám úplně plný zuby popravdě. Ale to už víte sami moc dobře, takže jsem si to aspoň takhle vykompenzoval. Říkám, doufám, že to funguje, že jsem zkoušel pro jistotu zvuk, zdali je vůbec snímán mikrofon a vypadá to, že ano, takže přeci jenom každá špatná věc je k něčemu dobrá, protože přeci jenom, jak se mi nevydařilo srdč, tak alespoň vím teďka, jak reagovat v některých situacích. Teďka jsme krásně zlikvidovali dvě až tři střely, velice důležitá práce z naší strany. My potřebujeme udržet, tady už jsem doslova viděl ten gól, už jsem viděl, jak hráč zvedá ruce k nebi a bohužel nakonec toho nic není. Marc-André Fleury si tuto situaci nadmíru dobře pohlídal. Virtanen nakonec nic. Carlson nejspíše bude zavážet. Mersault netrefuje bránu a teďka pěkně zblokovaná střela při velice, velice nebezpečné situaci. Tady vidíme závod dvou hráčů a nakonec vancouverský útočník přihrává před bránu. Tam je opět a krásná střela, která jen tak se propasírovala k brankáři, ale už neměla dostatečnou sílu ani směr na to, aby se dostala i do sítě brány. Škoda pro nás, ale nedá se samozřejmě vůbec nic dělat. Tuch. Právě vidíme Tucha, jak zaváží, možná i prověří brankář, nakonec ne. A Ferland zachytává přihrávku a chtěl jsem říct, že se dostává do breaku, i když nakonec se dostal do docela slušné šance, ale Marc-André Fleury měl svou lapačku nadmíru dobře připravenou a Kotouč do ní samozřejmě velice, velice ladně a klidně zachytil. Smith opět zkouší na Pearyho a Peary nakonec překonává brankáře. Tohle to bych vnímal jako takový dosti smolný gol ze své strany a musím říct, že mě sakra hodně mrzí, že mě sakra hodně hlas ten gol mrzí. A no, bohužel. Hodně zbytečný gol, řekněme. Tady jsem se přesouval úplně normálním způsobem, měl jsem použít L2 pro rychlejší přesun, nebo se tam alespoň sklouznout. Tohle je hodně velká škoda, je tady i dobře trefený ten trojuhelníček. A naše bytost tak jako tak nebyla dostatečná, aby se tam náš brankář stihl natáhnout. No, těsně před koncem druhé třetiny inkasovat takovýto gól, to není zrovna něco, co zvedne morálku týmu. S tím, že Marc-André Fleury vypadá, že možná i veškeré ty chyby, které udělal v předchozích duelech, teďka hodlá za jakoukoliv cenu dokonale smazat. Ale propálili jsme ho jednou, propálíme ho znovu. Stačí věřit, držte palce, dámy a pánové, ať nemá Disco Doktor radost. Ať nemá Disco Doktor radost. Pardon za menší střihanec. Vůbec jsem nečekal, že se tady stane něco takového, ale to teď nebudeme řešit a budeme se opět věnovat našemu zápasu. I když jsem teďka trošičku rozhozený, ale co se dá dělat. Naším úkolem je samozřejmě teďka co nejvíce podržet náš tým, dát mu najevo, že jsme tu stále pro něj a že se na nás může spolehnout i po takovémto nuzném gólu, který jsme bohužel právě obdrželi. Na druhou stranu jsme vychytali pár moc dobrých šancí, ale vypadá to, že naši chlapci jsou hodně rozevlátí teď, jelikož
To, co předvádí, že nejsou schopni zpracovat Kotouč, teďka dokonce i předávají Kotouč útočícím hráčům. Nevím popravdě vůbec, proč by někdo něco takového dělal. Ale co se dá dělat, teďka jsme tady od toho, aby jsme nějakou tu útočnou šanci zlikvidovali. Myslím, že hráči se teďka předávají Kotouč jako horký brambor. Carlson, opět Carlson. Vypadá to, že vyzkouší brankáře. A nakonec se taky tak stalo a Kotouč končí v lapačce brankáře po velmi záludné schované střele spoza hráče. Virtanen, pojďte chlapci, máte 13,5 minuty, já věřím, že tam zvládnete ten jeden až dva góly lísknout. Ty dva góly by bylo lepší. Samozřejmě. Pojďte, vypadá to, že i naši fanoušci jsou takový chladní od té chvíle, co jsem inkasoval druhý gól, tak jako kdyby vůbec nefandili, vůbec nedávali najevo týmu svou podporu a teďka Marc-André Fleury mu Kotouč tak divně poskakoval mezi podpažím, ramenem a hrudníkem. Ale nakonec dobře pro něj a Kotouč se za něj bohužel pro nás nedostal. Beagle, opět na Hudgese, Hudges přihrává, Hudges opět Kotouč zpátky. Tohle co nemá smysl komentovat, tady je jedna přihrávka za druhou a pak nakonec úplně bezmyšlenkovitá střela příklepem, která dokonce ani neletěla správně na bránu. No a máme tady nakonec Maxe Pacioretyho, který to nakonec asi vyzkouší sám a vůbec nevím, co jsem teďka blbnul, já jsem chtěl udělat tohleto, ale jak jsem byl natočený, tak můj brankář si řekl, že asi radši bude skákat, takže můžu být rád, že Max Pacioretty je tak trošičku levej. Polšťastný Stone a na Quinn Hudges nakonec dostává jméno svého bratra, jež byl draftován jako jednička draftu z New Jersey a předvádí, že je možná i lepší volbou než jeho bráška. Teďka několik spálených šancí, včetně té, kdy se hráč dostal sám na brankáře, krásně se snažilo zamíchat a poté bohužel netrefil bránu, kdy se snažil Kotouč umístit krásně k tyčce do volného prostoru. Ferland, chlapci, já vám věřím, pořádně vypadá to, že fanoušci začínají skandovat, aby podpořili svůj tým, který právě bojuje o to, aby měl jisté třetí kolo playoff. Tady bylo teďka hodně nebezpečná situace, velmi riskantní přihrávka z mé strany, tak doufejme, že se alespoň vyplatí. No, na hráčečka Beezer přišel zbytečně o Kotouč, teďka krásná přihrávka, ale střela nakonec skončila pouze v hrudníku brankáře, který neměl příliš práce s tím, aby Kotouč nakonec vytěsnil mimo brankoviště. Mersol tady zkouší a nakonec zkoušel krásně do protipohybu. Beezer, Edler při na Mollera, Miller, Edler spackal svou přihrávku, předal Carlsonovi, Carlson se blíží, přihrává na Mersolta, ale Mersolt svou střelu umístil pouze do bránícího hráče. Takové velké zahození ze strany Golden Knights. Naštěstí pro něj to nemusí zrovna příliš vadit, jelikož tento tým ještě momentálně stále vede tento zápas a vypadá to, že možná i Golden Knights budou nakonec schopni tento zápas ukončit. Pacioretty přichází o Kotouč a vypadá to, že nakonec Vancouver bude mít svůj poslední výpad. Brankář opouští své stanoviště, výjíždí na střídačku a no, Marc-André Fleury nakonec byl schopen zlikvidovat tento střelecký pokus. Popravdě málo kdy se stává, aby hráči byli schopni vyrovnat po tom, co brankář odjel na střídačku, tak doufejme a držme palce, že tentokrát se to podaří. Krásně zachycená přihrávka. Je to tam! Dámy a pánové, nakonec se podařilo. Máme to. Je to stav 2-2.
Jake Virtanen zachraňuje tento zápas ve prospěch svého týmu. Krásně vyrovnává na 2-2. Za velice nepříznivého stavu byl schopen tuto akci takto velice krásně zakončit. Velice těžká situace pro Marc-André Fleuryho. Jake Virtanen dává velkou šanci svému týmu dostat se do playoff třetího kola již po tomto zápase, ale samozřejmě tým ještě stále nesmí usnout na vavřínech, musí hodně makat, protože přeci jenom teďka už se bude hrát v podstatě na náhlou smrt. Teďka velice dobrý obranný zákrok, kdy nebyla propuštěna přihrávka takřka na tutovku. Virtanen, Beagle možná nebude, ještě by to chtělo nějaký ten výstřel takhle těsně před koncem třetí třetě. Virtanen ještě a zblokovaná ještě, ale Fleury byl připravený jako to, už si do konce třetiny podrží. Dámy a pánové, tomuhle tomu říkám absolutně vyrovnaný zápas. 22-22 na střeli za stavu 2-2, jde se do prodloužení. Tohle je opravdové maso, tohle je playoff, jak má být. Tady doslova Vegas Golden Knights bojují o jakoukoliv šanci na přežití, aby mohli získat svůj první Stanleyův pohár v historii, no, ve velice krátké historii svého klubu. A naopak Vancouver Canucks se sečmu síly stačí snažil, aby byl taktéž schopen pozvednout nad své hlavy tento vznešený pohár, protože přeci jen v historii tohoto klubu se to nestalo již pěknou řádku let. Ale to je samozřejmě věcí budoucnosti a teď samozřejmě jen a čistě záleží na této, popřípadě další třetině. Teďka může rozhodnout jakákoliv sebemenší chybička na každé straně. Mízer, tohle to vypadalo v celku nadějně, byl tam krásný backhand, teďka musí být opět připraven brankář Vancouveru, zblokovaná střela, musím říct, že domácího brankáře dnes ty zblokované střely opravdu velice, velice zachraňují. A tady si myslím, že se to mohlo vyřešit úplně jinak. Pojďme se podívat na tuto situaci, kterou naštěstí pro Golden Knights Marc-André Fleury vyřešil na jedničku. Pojďme se na tuto akci podívat. Vidíte, všichni hráči se dostali za obrané pásmo obránců. Vidíme tady tři útočící hráče. Nakonec JT Miller udělal takový trošičku selfish play. Snažil se to urvat veškerou tu slávu na sebe a vystřelil. No, Marc-André Fleury samozřejmě je nadmíru dobře připraven, jak všichni víme. Místo toho, aby se snažil vytvořit nějakou akci, mohl trošičku více zavést dopředu nebo se snažit přihrát Bouhorvétovi, po případě na levou stranu Beezerovi, ale vyřešil to tímto způsobem. Samozřejmě po bitvě je každý generál, každý chce být teďka tím hrdinou, ale tady je samozřejmě teďka trošičku vyšší cíl. Vyhrané vhazování z naší strany, velice dobrá věc. Beezer, Berči, opět Bouhorvét, Hudges nakonec velice špatně rozehrává. Máme tady z toho útok ze strany Golden Knights, ale brankář nadmíru dobře připraven vytěsnil kotouč svým levým betonem. A nakonec to vypadá i, že Vancouver se dostane do nějaké té útočné situace. Dostává se do útočného pásma, ale nakonec po bodyčeku přichází o kotouč. Velice pěkná, přesná, rychlá rozehrávka, ale kotouč je opět na druhé straně. Přihrávka před bránu, ale bohužel hráč nebyl přes Spurgeona schopen kotouč zpracovat, na to se dostat ke střele. Spurgeon teďka udělal pár velice dobrých obranných zákroků a týmu může opravdu hodně poděkovat. Tento hráč si teďka zaslouží nějaké to poklepání po ramenou, protože nejspíše i zachránil svému týmu tento zápas a celé playoff. Pacioretty, kapitán tohoto týmu. Berči zkouší, ale přihrál na příliš obsazeného hráče. Teďka tady dvě zblokované střely, nakonec netrefená brána na takovou obrovskou šanci.
O, doufejme, že to Vancouver nebude ještě v tomto zápase mrzet. A nějaký ten chaos před branou, pološťastný se nedostává ke střele. Nakonec tady byl zákrok a Vancouver opět zkouší své štěstí, nějaká ta klička a snažili se Marc-André Fleury mu procpat kotouč mezi nohama, ale nic takového se bohužel pro nás neodehrálo. Nějaká ta přihrávka opět zachycena, Ferland, který se vracel ze střídání, bohužel jel na druhou stranu, nemohl se dostat do breaku. Hudges, nějaká ta přihrávka, ale opět obsazený hráč. Glass, Miller, Pacioretyho zblokovaná přihrávka, vypadá to, že si zahrajeme, ano, přesně tak, zahrajeme si první přesilovku tohoto zápasu a Vegas čelí prvnímu oslabení. Tak uvidíme, zdali pro ně tato chyba bude fatální a teďka to vypadalo velice nadějně, ale bohužel backendová střela netrefila bránu. Další obrovská škoda pro Vancouver Canucks. Doufejme jen, že si nevyčerpali veškeré své štěstí tím vyrovnávajícím gólem. Brankář Bruce Lee za své brankoviště, aby získal kotouč, pomohl svému týmu a nakonec se díky tomu založen další protiútok, kdy se všichni hráči už stihli dopravit zpět do opravdu pasma a teďka vypadalo to, že se možná i Horvat dostane ke kotouči a bude doklepávat do prázdné, ale se opět nestalo. Další prověření Marc-André Fleuryho, jež nechce dostat žádný zbytečný gól a snaží se chytat vše, seč mu síly stačí, nějaká ta přihrávka před bránu, ale nakonec votičku a Marc-André Fleury byl připravený na kotouč za zády. Pojďme se podívat na tuto akci, pojďme se podívat, co tomu následovalo. A nakonec nám režie ukázala trošičku úplně jinou situaci, tak pojďme se na tuto situaci podívat my osobně, pěkně zpomaleně a do detailu. Berčiho přihrávka, Marc-André Fleury docela dobře připraven, ale prostor tam stále je. JT Miller v tomto okamžiku dostává kotouč velice náročná, takřka nemožné dát odsud góla. Vpravdě nemůže ani přihrát, protože by trefil akorát Marc-André Fleuryho. Přesto se pokusil přes Marka dopravit kotouč do brány, což se mu i pomalu povedlo, ale Marc-André Fleury byl připraven na svůj levý beton. Použil jako jakousi zarážku pro případné sražení za svou čáru. A další pěkná situace, opět netrefená brána, tyto, to dá se říct, tutovky nebo velmi dobré šance by měl Vancouver lépe využívat. Je to něco, co by si rozhodně měli natrénovat, je to takový, dá se říct, i základ a nějaká další akce, ale Další výborný zákrok od Marc-André Fleuryho, jež skutku nedává střelcům dnes vůbec nic zadarmo. A že by dorážka, a je tam, dámy a pánové, Marc-André Fleury, jež byl posazen na svém pozadí, už nebyl schopen zakročit ještě jednou a nakonec tato pohádka má svůj šťastný konec pro Vancouver. Vancouver již byl schopen vyrovnat s prázdnou bránou za stavu 2-1. Ještě nakonec vítězí v prodloužení po velmi velkém tlaku a nakonec, jak jsem říkal, ta chyba ze strany Golden Knights ještě stála jednoho hráče a celkové oslabení je nakonec stojí i celý zápas. Mohli jste samozřejmě vidět nějaké to podání ruky, protože přeci jenom nějaká ta tradice, nějaké to ukázání sportovního ducha k hokeji samozřejmě patří a zaslouží si své místo. No, hodnocení nemáme samozřejmě úplně nejlepší, ale hlavní je přeci jen, že jsme vyhráli s tím, že pokud se podívám, tak se nám samozřejmě už tam trošičku bustí lapačka nízko a hokejka vysoko, což je fajn.
teďka už ty staty už nám bohužel nějak zrovna dvakrát moc nerostou, možná ještě bychom mohli vypíchnutí kotouče, ale co by se dalo dělat? S tím, že máme 22 zákroků, 91,7% úspěšnosti. Což je, řekl bych, dosti slušné, nevím, jestli si zasloužíme být zrovna třetí hvězdou zápasu, ale nikterak se za to nezlobím. Jay Virtanen samozřejmě zaslouženou hvězdou prvního zápasu, první hvězdou zápasu, jelikož dal vyrovnávající gól a na jeden gól přihrál, takže v tomto zápase v skutku velice, velice viditelná postava. A pak tady máme ještě Pearsona, jež dával jeden gól, taktéž velice důležitá postava tohoto zápasu. No, dámy a pánové, my se pojďme podívat, kdo nás čeká v dalším kole playoff. Já si myslím, že by to mohla být i Tampa, já bych tomu popravdě docela věřil. S tím, že možná si dáme ještě jeden trénink, takhle se nám to krásně simuluje po jednom dni. S tím, že a San Jose dokonce postoupil a vidíme, že Tampa, a nakonec máme ještě finální rozstřel mezi Columbusem a Bostonem. Samozřejmě zastavíme simulaci, nebo nám to uděláš moc. Lékaři deklarovali návrat hráče Elias Peterson do sestavy, což je pro nás výborná zpráva. Jsem si jistý, že ho rádi brzy uvidíte mezi sebou na ledě. No to si pište, že ho rádi uvidíme. A nakonec máme duel proti San Jose Sharks, kde si samozřejmě v reálu Tomáš Hertl nezahraje, protože ten má konec sezóny a pak nás čeká buď to Tampa Bay s Ondřejem Palátem, a nebo naopak Boston Bruins samozřejmě s Davidem Krejčím, Ondřejem Kašem, který tady asi nebude, a samozřejmě naším momentálně nejviditelnějším hokejistou Davidem Pastrňákem. Samozřejmě ještě i jedním z viditelných je Dominik Kubalík, ale ten samozřejmě, jak všichni víme, hraje za Chicago a do tohoto výběru už neměl zrovna velkou šanci se dostat. Pojďme se ještě podívat na rychlou tabulku playoff. No a i když mohli bychom se podívat ještě i na údaje o hráčích, aby jsme věděli, jak si stojíme. Já si myslím, že určitě nebudeme nejlepším brankářem, ale mě to tak zajímá. No jasně, Rásky na tom nejlíp 92%, Martin Jones 92,7%, 92,6%, Vasilevský máme 91,1%, není to nejhorší, ale ani to není nejlepší, s tím, že, co se tak nějak koukám, máme 12 odehraných zápasů, jeden míň, 8 výher, 1 prohru a 3 prohry prodloužení. No, co se rád dělá, s tím, že Martin Jones už dokonce 2 čistá konta. No, to je něco, o čem já si můžu nechat jenom vzdát. Každopádně, dámy a pánové, vám děkuji za zhlédnutí dnešního kousku, případně se vám líbil, nezapomeňte zarekat lajčisko, po případě odběr. Já se na vás budu těšit zase příště a doufám, že nám ještě stále držíte palce a přeci jen zadaří se nám dotáhnout toto playoff až do konce, protože ještě přece máme 2 kola, takže zápasů je to více než dost. Já vám tedy děkuji a uvidíme se zase příště. Tudíž zdarec!